Erkinko na trika. Ne, to už mám prosím tě už to, už druhý den. Že jsem se nezahájí trčky, já prostě musím jít. Je to hezky natočený, ale ne. No, tak já vás tady zdravím z Aniky z našeho pokojíčku. Dneska je neděle, včera bylo semifinále, což jste doufám viděli, nebo... Moc toho prejde. Sobota. Nějak jsme toho moc nestihli potom natočit. No, ale každopádně jako teda balíme a čeká nás dneska celý den focení. Plavek, to je krásný. Jo, fakt balíme, uklízíme a vyrážíme za chvíli. A jdeme, jo, počka, ne, my nejdeme teďko fotit, teďko jdeme na výšlap nahoru a tam budeme natáčet něco. Na výšlap. Takže uvidím, jestli budu mít povoleno natáčet a tak, tak uvidíme, ale... Beru to sebou, tak aspoň fotky, když tak. Jo, tak pa, holky řekněte pa. Pa, pa. Pa. Z toho zadku. Jestli vidím, že svůj zadek. Vždycky nemáš velký zadek. Ne, ne, tady nejsem velký zadek. Tak jo, pa, pa. Pa. Jo, takže jedeme dolů. Kde jsme to byli? Tamhle jsme byli. Vesničko. A tam jsme byli, někde jsme tam byli. Tady. Je to tady úplně nádherný. Doufám, že mi to nespadne. To ne. A je to boží. Hory. My jsme teď hrozně chtěli do hor. A teď co? Teď se dofotí plavky. Jo. Teď se budeme zahřát a budeme fotit plavky. Fotíme. Pře. Ho. Tady nějaká. Ne, co říkáte? Ne. Je to, že to točíš? Tak jo, dneska máme dofoceno. Slyšíte můj hlas? Trošku. Jsem asi včera zpívala večer. To je jedno. Ale teda, jak jsem říkala, dofoceno. A naše takové soustředění, první finálový soustředění, nebo první finálový společný den, je za námi. Odjíždíme z Dolní Moravy, z hotelu Vista. A jdem do Prahy. Takže, papa, bylo to bez super. A těším se na další tahle. Tak čau. Tak jsem doma a ještě jsem si řekla, že se vám neukázala tady ten nejúžasnější můj kufr, protože já jsem spadla v hotelu ze schodu a trošku jsem trhla kufrem. No, takže asi řeknu bye bye, protože už bude asi jenom památkou. Ještě jednou ahoj, nebo nevím, jestli ještě jednou. Chtěla se vám to opět samozřejmě shrnout takhle na závěr, protože po tom vyhlášení toho semifinále, toho postupu, toho bylo hrozně moc a já jsem ani nemohla s sebou tahat foťák, nevěděla jsem ani, co můžu natáčet a protože to všechno bylo taky hrozně moc narychlo a potom i v tu neděli. A jak jsem měla ten výlet, tak prostě tam člověk, tam je takových kamer, že mi je blbý natáčet kameru, jak natáčí a tak. Nebo já jsem z toho ještě taková mimo, raz, dva, tři, musím se nějak uklidnit. Prostě bych vám to chtěla shrnout. Že za prvý hrozně moc děkuju za tu vaši podporu na Instagramu,
Facebooku a všude a na YouTube, teda, kde mi píšete úplně hrozně hezký komentáře. Fakt si toho vážím, už jenom díky tomu se prostě si to užiju a užívám. Za druhý, o tom semifinále celkově, prostě, já nevím, ono to všechno bylo taky úplně v pohodě, já jsem snad jenom před těma rozhovorama jsem vlastně chvilku cítila takovou nervozitu, nebo člověk furt je v takovém tom stresu, který ani pomalu jako necítí. Já nevím, co tady to chytám, co za manýry. To je jenom ta pokora, nebo takovej ten respekt, který máte k té porotě a k těm všem lidem, kteří na vás koukají. Přestanu házet to rukou. Přesto. Ale máte z toho takový ten dobrý pocit, že víte, že z nějakého důvodu vás to naplňuje a jste tam rádi a nějak se tam cítíte dobře. Já nevím, jestli to bylo tím, že my jsme tam vlastně jeli 9 holek vlakem, což bylo taky super, protože vlastně Kristýnka, teď už se známe, předtím jsme se neznali, mě napsala na Instagramu, že nějaké semifinalisty, furt tou rukou hážu, semifinalistky se dohodly, že pojedou společně vlakem, jestli nechce jet s nima, tak jsme se dali do společné konverzace na Facebooku a jeli jsme. Samozřejmě jsme nastoupili do špatného vlaku, tak to jsme si mysleli, že ten průvodčí si z nás dělá srandu, protože my se mu dali tu jízdenku a on, proč jdete s náma? A my jenom, ha, to jsou joky tady to, jste, že vidí jako 9 holek v jednom kupe, jak tam naskládali ty kufry. To byl mimochodem hrozný success, jako to. Tam naskládá všechny kufry holek do jednoho kupé. Já jsem tady našla sukni. Je. Yeah. Vidíte to, že tady mám sušák na prádlo tady před sebou. Tady mám takový růžek svůj útulný. Tak zpátky do vlaku. No a nakonec jako to byla pravda, ale naštěstí my bychom tam přijeli do Olomouce o 2 hodiny díl, tím pádem bychom nestihli autobus, který organizovala Česká mis, že nás odveze do hotelu, do úplně krásného hotelu. Ale naštěstí jsme teda mohli přestoupit v Pardubicích, takže jsme přestoupili, byli jsme asi pro smích úplně všem, ale víte co, zážitky jsou úplně nejlepší. Welcome drink byla bohemka a to bylo nejvtipnější. Bob se nás zeptal, ten co moderuje ty i videa na YouTube Český mis a tak, tak úplně, vy jste snad pili, ne, v tom vlaku, ne, a my jako co, proč, protože by jsme byli hrozně vysmátý, prostě já nevím, to bylo taky super, prostě jsme si co dobu povídali a my jako ne, že jsme nepili a tak, a prostě, že jsme tam přijeli a prostě najednou bylo všechno taky veselý, takže to nám udělalo radost, protože prostě jsme si hrozně sedli s holkama. No a nakonec jsme z té 9 postoupili jenom 3, takže to nás mrzelo, ale alespoň, že ty 3, že nepostoupila jenom 1, protože to je potom bylo smutný. To byla cesta na semifinál. Potom jsme se teda ubytovali, šli jsme se na Véču, to jsem se samozřejmě přejedla, ale měli tam dobrou rybu, výpečky a tak, na kterých jsem tam žila i k obědu a kuřecí stehýny, no. Takže ohledu jsme tam určitě nebyli, měli dobrou domácí šťávu. No, to je vlastně úplně jedno, ale abyste věděli, řekla jsem do toho hotelu, byl to Wellness Hotel Vista Dolní Morava. Ten mám teda moc doporučuji, protože ta příroda tam je hnedko sezdovka. My jsme teda měli výhled úplně tam. A je tam ta krásná příroda, kam jsme šli teda potom v neděli. Večer po té večeři jsme se teda ještě s holkama sešli a ještě jsme si popovídali a takový to, co bude druhý den a jak to bude probíhat a dojmy. Holky, fakt vám doporučuji, nebo to určitě víte. Že jeďte tam kamkoliv, ať už je to Česká mis, finále, casting, semifinále, tak jeďte s bandou prostě, všichni, na dovolený, kamkoliv. Jako jo, člověk, nebo já to mám ráda být někdy chvilku sama, jako prostě mám to ráda, nikdo ne, ale já prostě potřebuji svůj někdy i prostor a svůj chvilku takový tý přemýšlení nad jednorožcema. Prostě mám ráda lidi a bandu a kamarádky a tohle bylo prostě super, protože díky tomu jsem vůbec neměla stres. Tak jsme tak během castingu, jsme tak byli prostě spolu během toho semifinále, že takový to, že když jsme šli na řadu, tak jsme jako mávali z těch dveří, že tam jako pro tu jsme, která tam zrovna je, že prostě na absolutní podpora. Takže když jste byli před tou porotou, tak jste se tam necítili, že tam jste sami. Prostě vedle vás byla ta kamarádka. Jste tam sice za sebe, nejste tam za tu bandu, ale víte, že když postoupíte, nepostoupíte, tak tam ty holky budou a užijete si to, jo? A že jste si řekli, nebo my jsme se s holkama řekli, že se ten víkend užijem. Ať už pojedeme zpátky v sobotu, nebo v neděli, a nebo prostě uvidíme, tak to bude krásný víkend na hotelu s holkama a naučíme se něco nového, budeme mít další zkušenosti. A to, že
nakonec jsem postoupila, tak to vůbec nechápu do teďka, protože tam byly takový hezký holky, že moc prostě děkuju za tu šanci. Já jsem vám ještě neřekla, jak teda ten samotný casting nebo semifinále probíhá. Takže vám teď řeknu jednotlivý kroky nebo jednotlivá kola, že když postoupíte do semifinále, co vlastně čekat? Za prvý. Představení sama sebe. Představíte sama sebe, holky, prodejte se. Já nevím, jestli to je jako v mý kompetenci vám tady radit, ale nějak jsem se dostala do toho finále a třeba to zafungovalo, takže vám můžu poradit třeba, třeba vůbec to nebylo tím představením a bylo to třeba něčím jiným volnou disciplínou nebo nevím čím. Modrýma očima, mácháním rukama, protože v tom jsem asi profík, co jsem teďko zjistila. Další kolo je v plavkách, kdy teda jdete opět, my jsme šli teda na blondýnky a na brunety rozdělený, ale novinkou je to, že máte, nebo novinkou, jako oproti castingu, je to, že máte rozhovor s Liborem Boučkem v angličtině, že se vás na něco zeptá. Nebojte se toho, mluvte, buďte vtipný, já jsem teda nevím, že jsem byla vtipná, ale jde o to, že pokud jdete do měst, tak zkuste si vzít třeba nějaký kurzy angličtiny, protože si myslím, že to hraje roli. Protože ta slečna, co vyhraje, nebo všechny tři, jedou do zahraničí reprezentovat Českou republiku a měl by být schopný něčeho říct, takže něčeho říct. Něco říct. Takže jenom stačí základy, aby prostě jste věděli, o čem mluvíte a měli vyjádřit nějakou svoji základní myšlenku jenom. A neříct hi, I am Natalie, but... Ale říct i něco jako navíc. Takže ale nebojte se toho, to žádný stres, oni tam nejsou od toho, aby vám řekli, ježíš, ty vůbec nevíš anglicky, ale musíte zase to umět prezentovat. A samozřejmě od semifinále do finále je velký čas a od finále do těch světových soutěží je taky čas, takže ještě na to je čas se naučit líp anglicky, takže nemusíte přijít jako profík, ale nějaký základy, aby tam byly. Teda já si myslím, že takhle by to mělo být. Ale třeba vůbec, třeba můžete mluvit německy, dobře, nebo francouzsky, to je určitě super. A tady z těch dvou kol se rozhoduje, jestli postupujete dál, kde se představuje volná disciplína a rozhovor s porotou. Já jsem byla hrozně šťastná, že jsem postoupila, abych si mohla zatancovat. Holky tancovaly nějaký výrazový tanec, společenský tanec, hip-hop, street, prostě úplně všechno možný. Pak tam ještě recitovali, zpívali. Ta slečna pila během minuty pivo. To je úplně hrozně změna stylu mýho mluvení, že si přišel ty, tak se budu stydět. Mlč. Ne, prosím tě, už to je fakt dlouhý. No a pak zase jsme šli do šatu a dali jsme si rozhovor. A to bylo fakt jako jediný, kdy jsem pocítila hodně velkou jako nervozitu, protože člověk jako neví, na co se vás zeptají a třeba vás podusej, nebo co vás, jako by, čím vás chtějí vyzkoušet, protože oni na vás koukají, udělali se na vás nějaký obrázek a nevíte, co si o vás myslí. Takže jsem nevěděla, co si budou chtít tak nějak jako vyzjistit o mě. Ale naštěstí, nebo naštěstí, dostala jsem takovou tu otázku, kterou nikdo nechce nikdy dostat, a to je, proč na ty by si měla stát českou mis a jaká by měla být česká mis. Ale posléze jsem zjistila, že to je docela důležitá otázka, protože tak oni zjistí, jestli to máte v hlavě srovnaný, nebo ne, nebo jako co si o sobě myslíte, jestli je přehnané sebevědomí. A tak, takže si myslím, že snad jsem odpověděla dobře, ale myslím, že to bude fajn. Hele, jdi pryč. Neřekl jsem ani slovo. Ale chodíš tady prostě v havajských kytkách. Jo, o tom už nikdo nic neříkal, že nemůžu dělat. Ne, nedělej nic. Nech to. Pavela si šeno a pak teda jako jsme nás tam všechny zase nahnali, nasunuli na to hlavní pódium a vyhlašovali čísla a to jste mohli vidět na Facebooku, jsem sdělala různý videa a dokonce tam bylo vidět celý to vyhlášení. Takže to bylo takový to, jakože ano, postoupila, tak jako děkuju. Takový, jakože člověk jako si říká, že to není pravda. A následovala mi ron focení, pořád se smát a tak, což mě jako nevadí, že já se směju, když nemusím. Takže a se všema partnerama a s moderátorama a s porotcema a tak. A pak byla afterparty, kde jsme teda protančovali všechny střevíce, ale museli jsme brzo jít spát, protože jsme měli druhý den focení.
Což mě dostává k druhému dnu. Druhý den jsme šli na procházku nebo lanovkou nahoru, kde bylo skywalk, procházka v oblacích, která je úplně krásná, to jste mohli vidět. A ten výhled na tu celou přírodu, já jsem se od té doby, co jsem přijela do toho hotelu, těšila, až půjdu do hor, protože kdybych třeba nepostoupila, tak bych určitě sešla projít někam. Tak jsme byli takhle i oficiálně a jestli jste někde na Dolní Moravě, tak tam určitě zajděte, protože to bylo fakt úplně krásný i takhle po ráno, jak tam byla vidět ta mlha, tak prostě úplně perfektos. A pak jsem měla teda na plánu focení. Teda hnedko po té vyhlídce jsme šli na rozhovor pro Primu nebo pro Top Star. A to jsme byli takový zmrzlí, že jsme neměli vůbec žádnou, že jsme nemohli artikulovat a tak, což je přesně vidět na tom videu, že já prostě skoro nehýbu pusou a mám úplně červený nos. Protože, já nejsem to říkala, ale já jsem v tu dobu měla horečky, byla jsem nemocná, takže úplně ideální pro televizi. Což mám ještě pořád, že jo, samozřejmě, takhle o den díl. A pak jsme měli to focení a to jsme šli poslední na řadu s Andy. Ale těšila jsem se na focení po dlouhý době a jsem zvědavá na ten výsledek, protože znáte to, nikdy nevíte, jak to dopadne, jak jste se sama zatvářili a co se vybere za fotku. Ale jak jsem říkala už několikrát, že českými zvěřím a bude to fajn. Takže mi dejte vědět, jestli vám ta fotka potom bude líbit. Třeba to dám až později ten vlog, že už ta fotka bude venku, protože teďko čeká hodně školy a tak. Budu vám o tom psát, dělat vlogy a tak různě a doufám, že se mnou zůstanete. A už takhle dlouhý vlog nikdy nebude, ale tohle to byla výjimka, protože jsem vám to musela všechno takhle povědět a snad vám to příště budu říkat průběžně, protože já jsem moc nemohla do toho videa mluvit. Končím, děkuju moc, že jste teda takhle tady zůstali. Přeju vám hezký Vánoce, doufám, že se ještě nějak ozvu před nima. Teďko mi začíná zase nějaká úplně jiná etapa života. Ten život mi to hodně změní, i co se týká blogu, videí a tak, ale pořád to budu já a pořád k vám budu upřímná a prostě uvidíte, jaký to je být v český mis. A doufám, že se vám to bude líbit a třeba příští rok půjdete taky a uděláte snad nějaký obrázek. To Tajsko. Protože mi jede do Tajska. Na to si můžete těšit taky, to budu taky natáčet a postovat. Další věc. To soustředění je v době mých státnic. Takže já si budu muset asi oddalovat státnice, ale to ještě se nějak uvidí a tak, ale česká mi se jenom jednou za život a na školu nezanevřu to vůbec, ale jenom to trošku oddalím na třeba na květen, červen a tak, protože to se nedá stíhat teďko ještě. Všechno jde, když se chce, tak se to prostě spojí. Tak jo. Já jenom, že člověk musí pro něco malinko obětovat proto, aby zase získal jiný věci a aby se mu otevřely jiný dveře a tak. Že to není jako, že všechno jo. Pořád vás to musí činit šťastnými a musíte vědět, proč to děláte. A pokud vás to trápí, že to děláte, tak to nedělejte. A to už jako fakt čau. Pa, babík.